A toto už je výpala na sklo a keramiku. Při této technologii se nejdříve natiskne motiv loga sítotiskem na přenosový papír. Papír se potom i s motivem přitiskne na potiskovaný předmět a ten se vypálí ve vypalovací peci. Touto technologií můžeme potisknout i atypické tvary, které nelze potisknout rotačním sítotiskem.